Takže čus lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude zase z PewDiePieTuber Simulator po dlouhý době. A vyšlo hodně updateů, já jsem teďka dlouho netočil PewDiePie. A no, včera jsem si při parkouru narazil zápěstí. Takže se ve mně, že vlastně jsem včera natočil parkour mýma očima, ale to teďka někdy v blízké době chci natočit. A natočím, takže... A asi se rovnou můžeme pustit do hraní, takže jdeme na to. Jak vidíte, mám zase 90 tisíc, tak si půjdem něco koupit. A vidíte, jak můžete vidět, co jsou tady nové věci. Jakože... Items. A potom jsou ty obyčejné, jako jsou třeba plátna. Tam takovýhle. Ještě jsem si nakoupil plátno, teda. Jsem sračka. Tak a... dneska si jdem koupit podle toho, čeho máme nejmíň. Tadyk. Nejnižší level máme u Music. Co s tím dám? Makeovat video. A tohle. A teďka si jdem pustit koupit něco z Music. Omlouvám se. OK. Málo. Jsem jako... Nic to neubralo many. LOL. Aha, 1000, tak to je v pohodě. Já nechci tohle, já chci make. Tady. Kolikátý hole bude mikrofon. Tak si koupíme teda tady to. Čtyřka, pětka. Jop. Zápěstí mi teda mega bolí a... A nepřišel jsem si vám nějak stěžovat. Slyšíte to? Na chvilku snížím zvuk úplně na max. V tom zápěstí úplně křupe. Watch free ads, no, tak na reklamy nebudu koukat. Mohli bychom se připojit k našemu starému účtu.
Já u tohohle vždycky strašně jsem zamoklej. Bych si koupil ten plakát s tím smajlíkem. 54 tisíc dát za tohle? Komu tak to ne. Za tohle 54 tisíc? OK, dám to zatím sem. Tohle hodím na dveře. Pagl, zahrám si pagl. Jep, dobrý. Ne. Já nechápu, proč jsem tak strašně zamlklej. No, což je 19 tisíc. Tak je pravda, že jsem za tohle dal 54 tisíc za ten smajlík, ale... Tak jdu příště asi za tímto a pište mi do komentářů, co bych jako měl asi příště, z čeho bych si měl jakože něco nakoupit, jestli jedno z těch vrchních, jakože z těch prvních deseti, tak z těch mi napište do komentářů, co bych měl jakože asi koupit a... Nějak do 100 tisíc mi to dejte, jo? Do 100 tisíc, ať to je. Takže mi řekněte, co bych si měl koupit a... Pro dnešní díl by to mohlo být vše. Já s vámi loučím a čau!